Dobra, po jednym. A ty byś się rozdajesz. Jo. Tak, po jednym. Dobry, o, dobry początek, pozorne spadnie. Tak. Tady masz się od... Ať nespadne. Tak, a běž po čáře. O, pozor, po čáře. Po čáře. Pálka. To není jeden. Díky. Tak už můžeš zatočit doleva. Zatočí ty správný. No, tak. Otevři oči, to nemusíš mít otevřený, to běž s otevřenýma. Tak pojď, tak, dobrý. Já už zvládl, otevři oči a točíme se. Tak a otevři oči a běž po čáře. Holky skoro nejí rozdíl. A ona je menší, může jít to první cestou. Počáře, počáře. Všechno v pořádku. A na kým? No tím hůř. To se musíš ještě vidět, když máš midichloriánů v krvi, s tím bys to měla zvládnout v pohodě. Tak. Ještě něco? Tak hele, teď vám ukážu. Víte, jak jedájové skáčou vždycky nahoru? A udělej. Hůř! Tak zvládnete to? Vyskočit nahoru? Ty, aby nesťuchli. Pozor, dej jim prvně ruce, ať to zkusí prvně za ruce, a pak sami. O, dobrý. Dobrý. Dobrý, Jira. Tak, a my. Ty to pojď zkusit tady od tyhle spoda. Dáš mi ten meč? Jo, tady pojď dolů. Mě teď to nosí spolu. Ty máš meč? A vyskočíš sem nahoru, jo? Ne, to bylo, ty jsi to vyšlápla, vyskočí. Tak udělat to. Ne, ještě jednou, no. Kouří ty věci, to dělám já, jak to dělám. No, vyskočí. Dobrý. Tak a teď myslím, se vám to oběma povede. Oběma nohama rozhledám, hele. No a malce možná pomož, jako zvlášť ten klacek pryč. Ten klacek se mi nelíbí u Amálky. Ten klacek má Amálka. A nebo u Jova najednou. Tak, ale ještě to musíte zkoušet. Tak. Takhle obě nohy, takhle se pohoupejte z kolena. Když jdu k tomu. Tak. A. Dobrý, to bylo přesně ono. Tak a my taky to zkusit? Jo. To nás nedávala pozor. Pohoupej kolena. No a uvěděl nás se odraz. Hop. Dobrý.